Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z, tak Galvin, po delší době opět z World of Warcraft. Jsme tady v zaplaveném Menetilu. Nabereme nějaký questy. Třetí flotila. A byl prvním důstojníkem na lodi Wave Mistress. A třetí flotila Kultirasu. Na tu flotilu zautočili červení draci. Draci kontrolovaní orky. Neměli šanci proti dračímu ohni. A jejich flotila byla spálená, na popel a potopená. Tady na pobřeží. Jediný, kdo přežil? Fitzsimmons. Jestli někdo koukáte na agenty Shieldu, tady máme Fitze a Simmonse dohromady. Fitze a Simmonsovou, já spíš, když to vezmeme takhle. A můžeme se muset... mají mít, nevím, co je mít, ale máme mu něco doníst. To by mělo být tady, myslím, že v tom ve sklepení téhle hospody. Mít, aha. To bude nějaký chlast. Samozřejmě, co jiný by to mohlo být? Námořník, že jo? To mě mohlo napadnout hnedka, že to bude chlast. Mít. Není to jako medovina nebo něco takového? To by mohlo možná být. Nebo možná se ani nevyslovuje mead, ale med nebo něco takového. Jo, takže on se nám ještě trošku více rozpovídá o tom, co se stalo. A jasně, poslední přeživší, třetí flotily, Kultirasu, jasně. Hele, opakuješ furt dokola to samý. As. Má noční můry dnem i nocí. Snelling calls. Furt se mu vybavuje hlas prvního důstojníka Snelliga. Že by měl být mrtvej, ale furt ho navštěvuje ve snech. A nejenom asi ve snech, ale i ve dne, ale prostě ho furt slyší. Mám se teda po něm podívat. On bude asi duch, no. On z něho asi bude duch. Hoši, ale kde jste teda ztroskotali? Jo, aha, to je až tady nahoře. Jo, takhle, až tady u toho pobřeží. No, tak to bude muset počkat, Fitzsimmonsi. To bude muset počkat, protože teďka nasednu na svou vodotěsnou motorku a zajedeme si hezky tady. Tady bychom měli... No dobrý, tak z moje vodotěsné ponorky je teďka... Z vodotěsné motorky je teďka ponorka. A tady nalovíme nějaký kraby. Vezmeme to hezky z ostra, protože není čas ztrácet čas, že tak, au, ještě, že jsem udělal level, protože jsem málem zemřel. Tak, co se nám dalo za nový kouzlo? Unending Breath. Takže můžeme 10 minut pod vodou, což se nám akorát hodí, vzhledem k tomu, že plníme quest pod vodou. To je super, takže ještě máme Health Funnel, tady investujeme nějaké naše zdraví do Impíka. Dobře, ale asi si nebudeme nabalovat na sebe 5 nepřátel. Ale dáme si toho trošku míň. Ti kraby jsou takový nebezpečný a ty žraloci obecně taky vždycky byli. Hele, počkej, vlastně my můžeme stáhnout z kůže, já na to furt zapomínám. No, dlouho jsme neměli epizodu z Vovka. Jsem taky neměl předplacenou. Neměl jsem předplaceno, nebylo kdy hrát příliš, takže
no respektive jako bylo by občas, kdy zahrát, ale to si myslím, že bylo takový... To by bylo zbytečný si to na to předplácet, že jo? A takže jsem to nechal trošku uležet, to lovko. Ale teďka opět téměř, jako každým rokem, některý rok byl vynecháno, tak letos v listopadu tomu tak nebylo. Proběhl BlizzCon. Tedy konvence v společnosti Blizzard, kde se v podstatě prezentovali, ukázali veškeré hry, které Blizzard má ve svém repertoáru, ve své nabídce, které chystá. Letos jsou to... Počkej. Drainsou. To, že tady je Drainsou. Co se stalo s mým... Počkej, co se stalo s Shadowboltem? Já nemám Shadowbolt. Oni zrušili Shadowbolt, nebo co se to... Ne. Počkat. The hell. Aha, oni to změnili. To je vtipný. Shadowbolt je jenom pro Demonology. Zvláštní. Dobře. Překvapení. Pokračujeme. BlizzCon. Takže na letošním BlizzConu se nám představilo hned několik věcí. Tou první, úplně na kterou čekalo spousta lidí, si myslím, včetně mě, byla ukázka pro film Warcraft. To je něco, na co se čeká už pěknou řádku let. Myslím, že kolik 8, 10 let se připravuje Warcraft film. Nebo připravuje, no on se nepřipravoval celých těch 8, 10 let, ale aspoň 8, 10 let se o něm mluví už minimálně. Takže to bylo rozhodně příjemné se konečně podívat na nějaký první záběry z filmu. Když se jmenuje Warcraft, nebude se odehrávat ve světě World of Warcraft, ale bude se odehrávat ve světě Warcraftu jako takovýho, ale bude to příběhově někde, myslím, že na pomezí první hry ze světa Warcraftu, takže z těch strategií, které před lety jsme hráli, pokud jste stejný ročník jako já. Tak si to ještě asi pamatujete, no. A film vypadá rozhodně teda podle těch ukázek zajímavě, asi jste viděli, že jo? Možná jste na to někde narazili na nějakou ukázku. A jako vypadá to zajímavě, bude se to věrně držet samozřejmě herní předlohy, i když pár věcí si tam režisér Duncan Jones, kterýmu můžeme asi si myslím věřit, protože má za sebou docela zajímavé věci, jako je The Moon. A myslím, že ještě má na svědomí také film, na který si teďka nespomenu, jak se jmenuje, ale hrál tam Jake Gyllenhaal a byl to v tom vlaku s tou bombou, jak se furt vracel v čase a opakoval dokola. A nevím. Každopádně Moon, dobrý film, Duncan Jones vypadá jako na docela dobrýho, schopnýho, hlavně úplně v pohodě mladýho týpka, který má herní pozadí nějaký, má nějakou minulost. Jo, prostě není to nějaký páprda, který ho najali
aby zrežíroval ten film, ale ten člověk prostě má nějaký povědomí o hrách a hrál hry a hraje hry a není to žádný Yoda. No a ukázky vypadaly fakt jako hodně dobře, to se těším na ten film příští rok, myslím, že kdy červen, tak nějak. A snad to dopadne dobře, protože pokud to dopadne dobře, tak budeme mít před sebou hodně filmů. Minimálně trilogii, to je jedna věc. A pokud se Warcraft podaří, pokud se mu bude dařit finančně, a snad i jako, že jo, filmově, nebo kriticky, tak máme před sebou i možné sfilmování nějakých dalších her od Blizzardu, jako třeba Starcraft, kde by ten film byl naprosto úchvatný. Oh. Každopádně, tady máš, hele, 5 těch klepet od krabů. Já myslím, že chceš maso, a ty chceš klepeta, jo? K čemu chceš klepeta? Nevím. Co jsme to získali? Jo, už jsme honored se Stormwindem, super. Další questy. Gobbler, hele, to bude nějaký místní tady murlok. Samozřejmě murloci vždycky dělali problémy, přitom jsou takový roztomilý trdla, ale jsou pěkně krveleční parchanti. Takže rodí se po tuctech, ne-li po více, a asi je potřeba trošku redukovat jejich počty, protože jinak nám budou dělat problémy všude v Azerotu. Tak, ale ty tady máš ty, co jsem ti to dal, něco s těma žralokama, že jo? Kempy jsou po cestě, takže jedeme dál. Počkej. To tady jako plavu, jo, tou motorkou, ale nemůžu jako jet třeba, no hurá. No, takže Warcraft film, si myslím, že a tím to vypadá dobře, co bylo vidět na ukázkách, tak to vypadalo dobře, z toho, co jsem si tak pročítal, vůbec o těch příbězích z toho období, ve kterém se má ten film odehrávat, a vůbec jako z toho, co se zatím o tom filmu ví, tak ten příběh by mohl být hodně zajímavý. Nebudeme se koukat jenom na případně Alianci nebo Hordu, jakože to ještě nebyla Horda a Aliance, ale že jo, jenom lidi, orkové, a viděl jsem v ukázkách i nějaký elfy. Otázka, jestli se tam objeví i trpaslíci. Prej ne, ale možná jo, kdo ví. A jo. Bylo by to fajn, kdyby se to povedlo. Já na to rozhodně do kina půjdu a budu rád, když se tomu filmu bude dařit. Drain Soul mi dává, co mi dává Drain Soul? Drain Soul dává 180 damage a dává mi Soul Shard. No jenže ten Soul Shard je mi tak nějak jako k ničemu víceméně, jenom jako není mi úplně k ničemu. On dává ten Seed. Když dáme Seed, tak můžeme seed udělá damage. Jednak pak jako overtime, a pak vybuchne, když ty potvoře udělám určitou damage, tak ten Seed to se jako semeno vybuchne a udělá damage všem okolo. To jsou děti murlocký, no, tak ty naštěstí nemusím zabíjet. Tak, ježišmarja, tady jsou nějaký, a to je vyplavený určitě z těch lodí, no, oni si tady udělali kemp murloci u těch lodí, u té flotily, našli jsme pět léčivých lektvarů. No, tady nám to říká, co bychom na tomhle levelu mohli dělat, a my můžeme dělat, že jo, nějaký dungeony tu máme. No, tyhle... To nejsou dungeony, který teďka můžeme dělat, to jsou všeobecně všechny dungeony, koukám. Jo.
Dungeony. O dungeonech už jsme se bavili xkrát. Tak. Druhou věcí, která byla... Ne, přímo oznámena. To jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Ale spíš jakoby více prezentována, ukázána a propagována, tak byla nová hra od Blizzardu a to je Overwatch. Myslím, že pokud sledujete Twitch, tak už asi sledujete, nebo i YouTube, tak spousta YouTuberů se taky dostala, spousta streamerů a YouTuberů se dostala do beta testu Overwatch. To je sice fajn, ale bohužel je to zatím uzavřený beta test. Několik zajímavých informací ovšem ohledně Overwatch se objevilo na BlizzConu. A myslím, že tou jako nejhlavnější z nich je, hele, Gobbler, to je šéf. Hlavní šéf, tak jdeme na šéfa. Tou hlavní informací, kterou jsme se dozvěděli ohledně Overwatch je, že to nebude free to play. Ale bude to takzvaně pay to play. To znamená, že si to zaplatíte a můžete hrát. Do aleluja. Nejsou tam teda žádný poplatky, nic. To není jako MMOčko, je to normální 3D střílečka. Pokud teda nevíte o co go, tak i když to pak nevím, proč sledujete Bovko, ale dobře. Hele, level 24, super. 25 dokonce už, 25 už jsme dali druhý level, tak to je krásný. No a Overwatch jako vypadá teďka hodně luxusně. Hodně luxusně. To vám teda povím, sledoval jsem streamy jak zběsilej. Koukal jsem, sledoval jsem, kochal jsem se. A myslím si, že Overwatch je rozhodně hrou, která je na dobré cestě stát se opravdu velkým hitem, který budou hrát tisíce a tisíce, ne-li možná, no nebudu říkat miliony, protože to bych se asi přepočítal, ale 100 tisíce hráčů, řekněme. A jako opravdu to vypadá zatím dobře, no. Je tam pár starostí, které se teda objevily, protože všichni očekávali, že... Už to mám zase věci. Všichni očekávali, že Overwatch bude free-to-play hra. Nebo doslí. Oni to sice nikde neřekli, nikde to neoznámili, nikde netvrdili, že to tak bude, ale spousta lidí to prostě očekávalo. Už mám všechny zabitý, co? Půjdem na tu loď. Spousta lidí to tak očekávalo, protože to dávalo docela smysl, je to střílečka, je to podobný Team Fortress a dalším hrám. Máte tam hrdiny, kterých se budou postupně objevovat, doplňovat a ty postavy, že jo, se budou moct nějakým způsobem kosmeticky přizpůsobovat. Takže si budete moct kupovat jako různý skiny, různý blbosti, jo, a takovýhle věci další. Takže to se očekávalo, že Overwatch bude free to play s mikrotransakcemi, s kosmetickými mikrotransakcemi a případně, že se budou v tom horším případě kupovat i hrdinové. Ať už za peníze reální, nebo za herní, případně spíš by to bylo udělané jako v případě Heroes of the Storm, tedy za peníze herní i reální. No, na BlizzConu ovšem Blizzard možná někoho lehce překvapil tím, že Overwatch bude stát. Teď si nejsem úplně jistý, jestli to mám přesně 40 euro, myslím, že jo, nebo 35 euro, tak nějak, něco v tomhle smyslu, takže to úplně zdarma nebude, což je jedna věc, teda tu hru, která Blizzard staví za určitou jakoby zeď,
přes kterou se budou muset lidi přeplatit. A to možná pro někoho nebude úplně jakoby přijatelný, nebo taky to nebude úplně v jejich možnostech, protože těch her teďka v poslední době vychází hodně, i když Overwatch má být někdy až příští rok, jo, takže asi to, co vychází teď, nemá smysl vůbec řešit, přestože Blizzard otevřel už předobjednávky pro Overwatch, takže si je můžete si Overwatch už objednat a jako nedám za to ruku do ohně, netvrdím, že to tak je, ale myslím si, že vám to zvedá šanci, že vám to zvedá v šanci v tom, že se dostanete do bety. Proč můj imp vypadá jako nemrtvák? Má nějakou kletbu nějakou má na sobě. No. A o tom ještě někdy jindy, o tom, proč si myslím, že si se dostanete do spíš do bety. Ale jednou z věcí, proč teda někteří nevidí placený Overwatch být jako hrou, která se musí zaplatit jako dobrý nápad, je to, že jedna, která ji teda staví Blizzard za tu nějakou zeď. Jo, kdy... Ježíš, teď jsem je zabil. Kdy lidi prostě si to nemůžou zapnout, jako Heroes of the Storm, jako já nevím, Team Fortress a tak dále, ale musí prostě zaplatit těch 40 euro, aby si to mohli vůbec zahrát, což je teda blbý. A vzhledem k tomu, že to je online záležitost, která jo, asi jen tak nikam nezmizí, tak ta cena bude taky víceméně stále stejná. Jo. To je taky docela problém, že nemůžeš si říct člověk, no tak já počkám půl roku, rok, ono se to zlevní, no ono se to nezlevní. Nebo ne nějak výrazně, tak aby to člověku nějakým způsobem pomohlo, ale spíš závažnější věcí, hele, tak jako to je v pohodě, že to je placený. Já, ta hra vypadá fakt hodně dobře a myslím si, že pokud je to váš styl, pokud máte podobné hry rádi, tak vůbec na nic nečekejte a můžete asi v klidu předobjednávat, ale pokud to váš styl není, tak samozřejmě to je trošku problém, protože kdyby to bylo zdarma, tak si to můžete hnedka zahrát, že? Nebo spíš jak to vyjde, tak si to můžete hnedka zahrát a můžete to občas sem a tam navštívit tu hru, zahrát si a nějak to nehrotit. Ale dalším velkým problémem je taky to, že je to placený, že jo? No a placení budou asi i hrdinové. A co teda jakoby s lidma, kteří si nebudou moci dovolit ty hrdiny koupit, nebo respektive ta hra je postavená na tom, že vy máte nějakou že vy můžete ty hrdiny během hraní střídat a měnit a takhle celý váš tým, že jo, to může různě prohazovat ty hrdiny, měnit tak taktiku toho týmu, zase druhý tým díky tomu, že se dá takhle prohazovat, může reagovat na tu taktiku a přizpůsobit zase svou strategii a tak dále. A co teda najednou se stane, když někteří hrdinové, třeba nově vydaní, že jo, samozřejmě, budou dražší, nebo bude potřeba koupit, a vy je nebudete mít. A ti hrdinové budou tvořit jakousi kombinaci nebo jakousi odpověď třeba i na nějakou taktiku, jo, kterou bude hrát ten tým, proti kterým zrovna hrajete. No a vy nebudete mít, že jo, koupený hrdinu, ne? Tak co s tím? Tak to je docela takový... Není to úplně zrovna dvakrát šikovně, si myslím, vymyšlený zatím. Oni se ještě nevyjádřili, ovšem takhle, zatím jsou to jenom spekulace, protože Blizzard se ještě samozřejmě nevyjádřil k tomu, jestli by rád
ty svý hrdiny prodával nebo ne. Myslím si, že oni zatím mlčej o tom, nebo to ještě jako úplně... Jediný, co snad potvrdili, jako je to, že všichni, co si koupí Overwatch, tak budou mít hrdiny, kteří jsou vlastně vydaný v době vydání té hry, tak je budou mít. Nebudou muset nic. To je všechno, co řekli, jo? Tak si z toho vemte, co potřebujete. A spekulujte nad tím, co řečeno nebylo a co nebylo potvrzeno. No, tak bohužel zatím teda nevíme úplně všechno. Je škoda, že to nevíme a snad se to i brzy dozvíme. No. Tady máš, ale zabil jsem je. Už po druhý. Co si vezmeme? Dva agility, to není pro mě. Dva intelekt, 3 stamina. To je krásný, to si vezmu. Paráda, dva levly, nový rukavice a pro dnešek to, ježišmarja, 26 minut, pro dnešek to stačilo, já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z World of Warcraft, Gelwyn se opět zase dostává někam dál, prozkoumáváme tady bažiny ve Wetlands, které jsou pěkně nehostinný a budu se těšit zase někdy na příště, tak čau.